Čína do vesmíru vyslala druhý modul vesmírné stanice. Dalekohled Jamesa Webba objevil doposud nejstarší galaxii. Vědci přepsáním genů u člověka zastavili nadměrnou tvorbu cholesterolu a první loď bez posádky dokázala sama přeplout Atlantik. Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Farky a vítejte u dalšího typu týdenního informačního přehledu, ve kterém se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Pojďme na to! Druhý ze tří modulů čínské vesmírné stanice se koncem minulého týdne vydal do vesmíru. Modul nese jméno Wentian, čili hledání nebes, a váží přes 20 tun. Modul letěl samotný, tedy bez posádky, na raketě Dlouhý pochod 5. Tato část stanice je dlouhá téměř 18 metrů a její průměr je přes 4 metry. Tato část dokáže pojmout experimenty jak uvnitř, tak i venku na plášti, disponuje tedy technikou pro provádění experimentů a také přechodovou komorou na výstupy do volného vesmíru. Ještě ten samý den, co byl modul vypuštěn, se dokázal spojit s prvním, základním modulem Tianhe. Již druhý den tak mohla posádka vstoupit do nových prostor. Dalším úkolem je tak pro modul rozvinutí fotovoltaických panelů pro zajištění dodávky energie. Ta poslouží i k chodu robotické paže, která je menší a proto i vhodná pro přesnější manipulaci. Plánovaná stanice je tak ze 2/3 hotova. Třetí modul by pak Čína mohla vyslat do vesmíru v říjnu a po spojení vytvoří stanice tvar písmene T. Dalekohled Jamesa Webba teprve nedávno začal oficiálně fungovat, avšak už nyní přináší rekordní vědecké objevy. Roku 2016 objevil Hubbleův dalekohled galaxii GNZ-11 starou 13,4 miliardy let. Ta byla doposud nejstarší a tedy i nejvzdálenější galaxií. Nový objev je však o cirka 100 milionů let starší. Nově objevená galaxie nese název Glass Z13 a díky rozpínání vesmíru je od nás vzdálena už 33 miliard světelných let. Odhaduje se tedy, že tento objekt vznikl pouhých 300 milionů let po velkém třesku. Vedle seskupení hvězd Glass Z13 vědci navíc objevili i druhou galaxii nazvanou Glass Z11, která je téměř stejně stará jako Z13. Za tímto objevem stojí zařízení NIRCam, infračervená kamera na palubě dalekohledu. Obě galaxie pak váží podobně, každá asi stejně jako 1 miliarda sluncí. Ve srovnání s naší mléčnou dráhou jsou však poměrně malé. Mléčná dráha má průměr 100 000 světelných let, oproti tomu Glass Z13 jen 1600 světelných let a Z11 2300 světelných let. Práce vědců však ještě neprošla recenzním řízením, proto se jednotlivé údaje mohou malinko změnit. U člověka dokáže nadměrné množství cholesterolu způsobit vážné problémy. Nový výzkum však dokázal genom nemocného člověka upravit tak, aby zastavil jeho nadměrnou produkci. Biotechnologická společnost Verve Therapeutics oznámila přelom. V rámci klinické studie totiž podala prvnímu pacientovi lék VRV101. Ten následně trvale vypnul v játrech gen PCSK9, který je zodpovědný za nadměrnou tvorbu cholesterolu. Tyto testy teda ukazují, že v případě úspěchu by mohly pomoci pacientům s nemocí zvanou heterozygotní familiární hypercholesterolemie. Jedná se o nejčastější metabolicky dědičné onemocnění způsobené chybou jediného genu. Nemocní tak trpí celý život zvýšenou hladinou cholesterolu, která se pak hromadí v cévách. V České republice pak může být až 40 000 takto postižených lidí. Lék přitom stačí podat pouze jednou. Jedná se však o předklinický výzkum, není tedy jasné, zda nebude mít lék nějaké vedlejší účinky. Testy se tak týkají prozatím asi 40 pacientů. Tento výzkum však do budoucna dává naději všem lidem postiženým touto nemocí. Mezinárodní tým vědců dokázal nalézt černou díru VFTS-243, nacházející se v sousední galaxii Velké Magellanovo mračno. Tento tým se přitom podílel na vyvrácení několika objevů černých děr jinými autory. Autoři tak říkají, že našli jehlu v kupce sena. Černé díry o hvězdné velikosti vznikají jako poslední stádium hmotných hvězd, které se na konci života změní v černou díru. Pokud jde o systém dvou hvězd, je druhý člen dvojsystému černou dírou pojídán. Materiál kolem černé díry tak září a je možné ho sledovat. Existují však i tzv. Spící černé díry, ty pak toto určité spektrum rentgenové nevyzařují a nejsou tedy vidět. Nově nalezená černá díra je minimálně 9x hmotnější než Slunce a obíhá kolem horké modré hvězdy o hmotnosti 25 sluncí. Tento systém dvou objektů je přitom znám již 6 let, vědci však netušili, zda jde o dvě hvězdy nebo o hvězdu a černou díru.
Týmu se však nepodařilo najít žádné jiné vysvětlení, než to, že jde opravdu o černou díru. Zajímavé je také i to, že hvězda, ze které vznikla černá díra VFTS-243, při kolapsu implodovala bez známek exploze. Vědci si totiž doposud nejsou jisti, zda smrt hvězdy musí vždy doprovázet exploze, takzvaná supernova. Zdá se však, že tato černá díra vznikla bez ní. K zániku je pak odsouzena i stávající hvězda, i ta se během 5 milionů let promění v černou díru, čímž tak vznikne systém dvou černých děr rotujících kolem sebe. A máme tu poslední zprávu. Prvním plavidlem, kterému se podařilo přeplout oceán bez zásahu člověka, se stal autonomní trimaran nazvaný Mayflower 400. Jedná se o loď, která se technologií podobá autonomním autům, i ona je osazena nejmodernější technologií. K dispozici je třeba 6 kamer nebo 45 palubních senzorů, díky kterým má počítač přehled o dění v okolí lodi. Dále pak využívá například i radar pro mapování vzdálenějšího okolí. Samozřejmostí je také satelitní navigace pro sledování a řízení celé plavby. Asi 30 metrů dlouhá loď je poháněna elektromotory, které energii zásobují solární panely. Pokud pak dojde na problém, naskočí záložní dieselový generátor. Tato loď se dokáže plavit rychlostí téměř 19 km v hodině a tento pokus byl ukázkou toho, že v budoucnu by mohlo být možné proplouvat oceány bez posádky na palubě. Tu v tomto případě nahradila umělá inteligence. V brzké době však toto očekávat nemůžeme, současné regulace námořní plavby toto zatím nedovolují. Projekt vznikal ve spolupráci neziskové organizace Promer zabývající se výzkumem moří a společnosti IBM. Před plavbou bylo zapotřebí 400 petabajtů dat údajů z lodí celého světa pro trénování strojového učení. Loď se však neobešla bez problémů, kvůli neupřesněné závadě tak plavidlo zakotvilo dříve v Halifaxu místo Washingtonu. Problémy měla loď i při prvním pokusu, tehdy došlo k poruše záložního generátoru a loď tak nestihla dorazit do cíle. Vědci však dodávají, že právě dozor techniků a mechaniků bude důvodem, proč ani autonomní lodě budoucnosti nebudou úplně bez posádky. V případě poruchy by totiž tato loď mohla do cíle dorazit později, než lodě v uvozovkách hloupé. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní zprávy líbily. Pokud jo, tak to máte možnost dokázat. Jednoduše dejte sem odběr, like, komentář, něco mi tam pěkného napište, a nebo tohle video můžete sdílnout, nebo se mrkněte do popisku, jsou tam další zajímavý odkazy. Tak tohle bude všechno, já jsem Farky a těším se na vás zase u dalšího videa. Čau.